systém. Já bych nejprve navázal na to, co řekl kolega Zajíc. A týkalo se to té transpozice evropské směrnice. Ano, šlo se cestou určité minimalistické transpozice. A je potřeba taky podotknout, že vlastně ministerstvo kultury na to mělo stejný čas, jo, jako jaký měli vyčlenit třeba i na evropské státy. A zatímco na Slovensku se ta transpozice povedla i v takovém rozsahu, že zahrnuje několik stránek související s potřebami lidí se zdravotním postižením, to znamená se zrakovým i sluchovým postižením, to znamená, tam byl prostor a vůle nějakým způsobem s tím pracovat. To se u nás bohužel nepodařilo. Oni se na ministerstvu kultury vymlouvají, že na to neměli čas. Ve skutečnosti na to měli nejdříve 2 roky, potom jako vím, se to prodloužilo o rok, 3 roky na to měli. No. A nic. Když to na Slovensku, to mají perfektně udělané, opravdu podrobné, myslím, že 9 stránek 6. textu. A u nás dnes, takže časem to není. Zástupci ministerstva kultury nemají potřebu o té věci vůbec jednat s těmi lidmi, kterých se ta problematika týká. To znamená, že padlo několik návrhů, že byly provedeny nějaké kroky. A my jako zástupci lidí se sluchovým postižením, kteří by měli mít prostor se k tomu vyjádřit, o čem se ostatně mluví jednak i úmluva, i Národní plán osob se zdravotním postižením, tak jsme v té věci vůbec nebyli nějakým způsobem oslovaní. Takže jsme byli vlastně obejiti, když to tak vezmu. Já v tom já vidím určitý zásadní problém. Pane poslanče, já bych se chtěl zeptat, proč jako ty všechny návrhy v roce 2020, jak jste mluvil, proč vlastně nebyly dotačeny až do konce? Já sám jsem jako nemile překvapen, protože jsem se snažil tlačit to, aby se ten zákon patřičně změnil. Stejně tak jsem dal dohromady i zástupce komerčních televizí, protože jsou ty komerční televize se k tomu staví každá trochu jinak. Já tady nebudu jmenovat, ale je televize, která dohání to povinné procento tím, že ty odtitulkované pořady vysílá přes noc, čímž dohání to procento, ale pro ty lidi to nemá žádnou hodnotu. Kdykoliv jsem s nějakým návrhem přišel, někoho oslovil, vtáhl jsem ještě do toho svého kolegu Aleši Juchelku, tak vždycky nám to všichni odsouhlasili, že jako, že to je rozumný, že je potřeba se vydat touhletou cestou. Pak najednou zjistím na upozornění Věry Strnadové, že se to objevilo zase v původní podobě, to znamená, že se tam vůbec neobjevilo a já začínám to kolečko znovu. Problém je, že ten legislativní proces se mezi tím posunul. To znamená, že potom už těch možností, jak tam ty změny dát, se limitně blíží k nule. To znamená, že se vždycky slibuje, jedná. A říkám, kdyby nebylo Věry Strnadové, tak vůbec to téma tam na té úrovni politický, tak tam vůbec není. Tak si myslím, že to je dobrý podklad pro to, aby se ta změna udála. Říkám, nedá se všechno udělat ze 100%, protože tam jsou další různé zájmy pro ty komerční televizi, řeknu to úplně na férovku, co oni říkají, jsou to náklady, více náklady. A oni to nějakým způsobem se tomu některé brání, některé zase dělají něco nad rámec. A teď jde o to prostě najít nějaký kompromis. Můžete se jako člen externí komise pro skryté titulky vyjádřit k nedostatkům v mediálních zákonech? Nedostatků v zákonech je vícero. Největším problémem je ale dodržování těchto zákonů. Jsou velké nedostatky v terminologii, takže při soudním jednání by to soud neuznal. Právně je to těžko vymahatelné. Za druhé jsou nejasnosti v terminologii, zda se jedná o skryté titulky nebo otevřené titulky. Otevřené titulky jsou pro neslyšící nevhodné, protože chybí informace o okolních zvucích. Skryté titulky jsou skutečně pro neslyšící. Jsou v nich podávány zvukové informace, například o prásknutí dveří. Slyšící to slyší, ale neslyšící nevědí, co se tam děje. Ta informace o zvuku jim tam chybí. Za třetí, není stanovena jednotka, podle které se má vypočítávat procento plnění z přístupněných pořadů, tedy z titulky. Tak například jeden den má 24 hodin.
A procento se má určit z počtu pořadů nebo podle časové stopáže? To není určeno, takže každá televize je může vypočítat po svém. Zákon to umožňuje, to je ten problém.